Co chtít více v opuštěném lomu, kde se mlha s vodou protínají? Na hladině pod stíny starých stromů se teď dvě bílá těla prolínají. Dávno tuší, že jsou svoji, kmotra noc jim žehná nevinností. A měsíc spěšně ve své zbroji dá zapomenout na povinnosti. Jak ondína v překvapení zkoumají svá nahá ale. A až vyjde světlo denní, svět zachová se neurval.